tím premiérem. Mohu vám slíbit, že dělám všechno pro to, aby to byla vláda změny pro budoucnost. Tenistka, která ovládla antukovou sezónu. Mám všechno, tenistní, přivacili by spoženou tenis, no. Nebo herce, který stvárnil běžeckou legendu. Vážím si ho, že byl naprosto lidský, že byl v tom nejlepším slova smyslu, jednoduchý, to mám mene za Mirá. 21 příběhů roku 2021. Seriál radiožurnálu o klíčových událostech končícího roku a lidech.